čo sa hrá, čo sme sa presne dané aj bavili, tá Dota, čo sa hrá na tomto TI, tak je podľa mňa mega jednak divácky zaujímavá, pretože sa fakt hrajú ako veľké účka, často proste fighty dlouhý, mass fighty, ktoré sú väčšinou ako rozhodované buybackmi, no a takisto proste takými tými úplnými detailami v tých mass fightoch, a to som úplne rád, že tyve, tento rok to TI je úplne brutálne nadúpané. Jo, jo, souhlasil bych. Každopádne, jak říkal tady Peťa, tak my se teď teprve rozjíždíme, začínáme, a důležitá věc, důležitá informace, protože určitě jste si všimli, že někteří lidé, kteří byli avizováni, že tady budou, tak tu ještě nejsou, a to vzhledem k tomu, že měli buď to pracovní povinnosti, nebo nějaké jiné. Adam zaspal. Takže informace pro vás, zbylé osazenstvo dorazí dnes večer, takže zítra ráno už je tady, můžete čekat a budou kástit s námi. Už to bude trošičku potom jako väčší půl tých lidí, kásterov a celkovou analytikou, který nás bude čekat. Každopádně my už prosím pekne máme draft ready, takže si ho tam poďme pekne ukázať a poďme sa zapustiť do Team Secret proti Infamous druhej hry, kde ešte raz pripomínam, je to Loser Bracket, už nám zase dojíždí, takisto je Marko zase a znova a môže sa pustiť s nami do analyzovania tejto našej druhej hry, ktorá už teda začala. Alchev Raid King zatiaľ zabanovaný od Secretov, takže také tie dva úplne signature picky, čo tam asi ako bývajú od Infamous, proste cez ktoré vyhrali aj tie proste série, podľa mňa cez ten Loser Bracket. A nemyslím si, že tam budú chcieť vyťahovať teraz ešte nejakého Rickyho zase a znova, keď to ani nevyšlo. Ale ten Tiny tam zatiaľ neviem, či je. Je tam Rubik, je tam Rubik Omni. Rubik Omni na druhú stranu, jo. Magnus. Ešte tam akože... Magnus ako tretí ban od týmu Secret, takže už tam nebude Magnus. Teď záleží, že príde Tiny nebo Enčka, no. Je tam takovej zabanová. Takže Tiny je open v tom drafte, je tam takisto ešte Shadow Demon, je tam takisto ešte Elder Titan, také tie najväčšie, asi proste najfrekventovanejšie picky, čo tu na tom TI vezme nemáme na tých first pick. Ja tam teda ešte nejaká tá Mirana, ktorá sa tam tiež objavovala, ale ten Tiny... Ohľadom toho sa bude podľa mňa točiť úplne celý ten draft. Čo myslíš ty, Dane? Taky. Ako si kdy nemá co mieniť, môžu piknúť zase Tinyho, počkať si a pak piknúť toho Voida. Taky si myslím, že by ty týmy měli začít už konečně pikovat nějakého defenzivního supporta do toho chrona, aby tam prostě ten Ricky tam možná kůl, mít tam SDčko, schováš, mít tam Orakla, nebo cokoliv. Něco defenzivního proti tomu Voidovi, když víte, že to ten enemy tým bude hrát. Secreti, a toho Tinyho, je tam Broken Tiny za Ganymem. Teraz je otázka, či si zoberú Infamous toho Voida, či ako budú chcieť teoreticky proste zobrať toho Voida, ktorý ale tiež ako tam dá tú chrono a dostane tú smrš stromov a dostane tú karnáž, takže tam... Ja si to si nevybereš v lejtu, no. Shadow Demon môže byť fakt ako dobrá odpoveď na to, taký jednak ako defenzívny support s tým disruptionom a jednak teoreticky ako setup do ďalšieho pokračovania. Buď nejaký AA Sanking, ak to hrali Liquidi. Ty vole. A nebo tam zaje piknout. Zaje piknou. To SDčko samozřejmě. Je tam to SDčko nakonec, takže tam ostává jako další obvious pick. To bude na vidě asi, uvidíš, to nevíš. A si myslím, no jako těžko povedat, že tam teraz nevíme. Je tam ten Void. Je tam ten Void teoreticky. Je tam Ogre, ne? Ten byl myslím, že banal prostě předtím. Je tam Ogre. Ktorý by tam mohol prísť samozrejme kľudne aj na tú offlinku pre Infamous. Ako to je jeden z takých tých tanky hrdinov, ktorí tam môžu prežiť kľudne aj to chrono. Ako je jedna z tých vecí, čo sme videli proti chronosfére ako takej, keď tam máš úplne tú brutálnu tanky frontlinku vo forme aj toho offlinkára, aj toho midu. A že proste tam môžeš prežiť teoreticky tú chrono aj potom. No, no. To by ako mohlo prísť. Je tam Leshrak, je tam Kunkka teoreticky a nakoniec je tam aj Tidehunter. To som dlho nevidel. Dlho nebyl peknutý, si myslím, teďkom. No dneska ešte ne. Dneska sme ešte Tidea nemali. Ale Tidea, ako vidíme veľmi radi, podľa mňa aj naši komentátori sa veľmi tešia na nejaký ten huge revič, ktorý tam príde. Uvidíme, či tam príde ešte nejaké to druhé účko, ale... Marko,
Čo si myslíš, že tam príde ako ďalší pick od týmu Secret? Gyrocopter. Ja som prekvapený vôbec, že tam zase prošiel ten Tiny. Mm. A mne by sa tam líbilo nieco, možná... Nevidím na to úplne teď. Ako by the way, to je ešte ten dôvod, proč si Secret vybrali dvakrát first pick. Že si myslím, že oni preferujú buď tu Enčku nebo Tinyho. Mm-hmm. Tak majú dvakrát first pick a serou na last pick. A je tam zase ten Void. A takže... teoreticky open vispu, kdyby chtěli hrát. Už jsme viděli, jak to hráli jednou s tím Voidem. Je tam ten Voidík piknutý od týmu Secret, takže Níša, ako tu istotu, presne ako hovoril Dan, tam jako Pupan vsází teraz úplně jako na istotku, by som povedal. Tady. Vyšlo jim to tu minulou hru, nemajú to úplně podle mě důvod, prečo meniť. Samozřejmě, že tam ten draft možno bude trošičku jiný, ale... Co? Teraz si myslím, že zase budú chcieť podľa mňa Secreti zabanovať napríklad Kunku. To je ako podľa mňa dobrá vec, mať v tom drafte tú loď, ktorá proste ti zneguje aspoň ten burst damage, ktorý tam môže prísť, teoreticky. Je to ďalší samozrejme follow-up kľudne do toho Tide, ale nemyslím si, že to prejde cez tú druhú banovaciu fázu, no, ten Kunkič. To je tiež jeden mega obľúbený. Zabanovali prozatím Nagu. Chris Luck hraje hodne často a rád hraje tú Kunku, no, je to dobrý proti tomu Voidovi, nikdy neuskočí. Máš tam dobrý lockdown. Hádám, že budou banovat AA, jo. No, to musí jako to... zabanovat, co to AA je tam. Možná i Eldra, záleží. To bude vypadat. Tam, jako... No, je tam ještě teoreticky problém pre Secret, například ta Papiho krystalka, která tam vždycky prostě raz čas tam objaví, je to mega dobré spolu s tým Chronom, jo, takisto. A pomůže to takisto i tomu laning phaseu samotnému, kde ta krystalka už sa jako zmenila úplně ta doba, keď ta krystalka byla povedzme jako dost slabý laner, že teraz, jak máš ty manga a můžeš si koupit prostě na začátku 3, alebo prostě klidně 2, 3, 4 manga a prostě můžeš od začátku spamovat ty krystalnovy, tak je to zrazu jako celku dobrý damageovací laning support. A hlavně teď se vyplatí prostě umřít na ty lince a ty umřeš tou CM, feedneš pár goldů a si zpátky s tou manou a zase to enemy of lanera vyhadasuješ. Presne tak. Taky k tomu akože. Je tam som zvedavý, ako by pokračovať ten celý draft. Neuvidíme tam samozrejme žiadneho Magnusa, ktorý už je teraz zabanovaný. Nejaké takéto veľké účko. Na jednej strane máme tu Chrono, na druhej ale máme tu Revič. Je tam stále teoreticky open nejaká ako Enigma ešte, keby už chceli hrať napríklad Secreti ešte k tomu, ale to už by možno bolo ako až moc prekombinované. Ešte je tam Shaker. Mirana nakoniec, Mirana, ak vidím správne, tak je tam Mirana zabanovaná od týmu Secret. Jo, SD Mirana, no, roaming duo. Jo. Tá Mirana celkovo proste jeden z asi... S tým Tidem to je dobrý, proste Tide, Ravage into Arrow, to sa nehneš, dokud nemáš BKB. Na druhou stranu nechceš dávať BKB, jenom když za tebou je Tide. Zabanovaný ten Elder, takže dva damage do Chrona, jak AA ulti, tak Elder ulti. Ale je tam stále ten Shaker, ako. Ostal tam stále Shaker. Ktorý by mohol prísť samozrejme furt na position 4 kľudne pre Yabzora napríklad, ako jeden z jeho signature pickov, ktorý nám už predvádza počas celého TI. Tak ten Tiny môže byť ešte pořád na midu, takže by to mohol byť aj trojkovej. Ten Tiny môže byť aj na midu, ten Tiny môže byť aj pre Yabzora na position 4, ten Tiny môže byť pre Zajera. Yabzor hraje, Tinyho, ja som ho nevidel. Hral. Jo, hral ho 100%. Jako tuto hru tam není moc těch 4, jakož na toho Shakera. Oni by mohli piknout toho Shakera a enemy tým neví, jak pošlou linky, protože může být 4 Shaker, 3 Tiny, 3 Shaker, 2 Tiny. Yep. Ježiš, dům, tak to je over. Infamous, očividně Infamous... zase se snaží něco jako vybrejnit. No, ale oni mají rádi ty velký cooldowny. Zase Tide bez Revige není hero moc, jako bude pushovat linku Doom bez Doomu, taky nic nedělá. A zase to mají stejný jak minulé, tři jakože hrdiny, kteří mají velký cooldown, ale bez ultiny prostě takový motači. motači je celku správné slovo. Witch Doctor tam každopádně přijde jako ten position 5 support pre Papiho, to je jako spolu s Níšom asi jediné dva piky, které víme, kde sa budú ešte nachádzať. No a jednak Witch Doctor je jeden z najlepších position 5 supportov na follow-up do Chrona, keď už tam není to Ačko, keď už tam není ten Elder. A takisto, za to úplne nezdá, ale Witch Doctor je celku silný laner, ako popravde cez ten Maledict, cez tie kásky. Lifestealer tam nakoniec príde pre Infamous. Jako proti tomu Voidovi. Som není úplne fanúšik ako toho Lifestealera, ale zase na druhú stranu, aj proti Tinymu, aj proti tomu Witch Doctorovi, je to ako celku dobrý hrdina a zase je podľa mňa celku dobré, že Infamous sa úplne neboja toho Chrona, akože tam proste za každú cenu sa nesnažia vymysleť iba niečo, čo by prežilo Chrono, ale proste
majú tam nejaký ten svoj gameplay jasný, majú tam Dooma, pomocou ktorého samozrejme môžu proste niekoho vymazať, ale ako sme už hovorili, tak na celom TI sa mega hrá ohľadom buybackov a tým pádom proste tam niekoho dúmneš, vyhráš teoreticky ten fight, potom tam príde ale ten buyback, ako sme videli Enigma. Aj v minulej hre, no a Midvan minule so Shakerom predvedol obrovský proste buyback play s tým Echom, možno aj comeback proste, ktorý bol do tej hry. A nakoniec je tam tá Enigma, o ktorej som hovoril predtým. To je strašne dobré, to je najlepší counter na Nexen, tá Enigma. Jo, to bych jo, Zai Enigma. Ja si myslím taký, že to bude Zai Enigma a Yapsor na 4. A proste Yapsor môže biehať, Enigma tam bude farmiť proti Lifestealerovi. Mm-hmm. Strašne dobrý pick Enigmy tady. Nemají na to nic, ako mají Duma, ale... Tide je nejspíš, ale nevím. To ještě nevíš, to nevím, nevymyslíš prostě. Si můžeš tipnout, kam půjde. Já si to chci tipnout. Tak si ho nech na Tide. Tak good luck. Tide, podle mě ano. Tiny je buď čtyřka, nebo na midě. Tiny jo, no. Tiny je jasný. Teda není jasný. To ale nech Doom, tak, to je jedno, ježíš. Jo, jo. Ale asi celku zajímavá jako fakt idea u Infamous je, že tam mají toho Tidea a mají tam aj Dooma. Čo jsou jako bežně, že jo. Nějaký Timber, nějaký Timber. Takže teraz je otázka, či konečně. Dooma na midě, abo skoro Tidea asi na midě. Ne, to je čtyřkovej Doom, bych řekl, ne? Abo no, ale když tam pošleš toho Tidea. Tam jako otázka, jako toho Infamous celé to Infamous, fakt otvorené. Infamous mají ten 10th pick, takže si to Tidea můžu poslat na mid, no. Tady jde o to, že když ten Secret pikne, teď fakt toho Timbera, což asi nepikne. Ale Timber je docela fakt dobrý damage do chrona, to se nezdá, ale jo. Tam prostě čakrám do toho, máš nějaký damage navíc. No. Je to good proti Doomovi, je to good proti Timberovi. Ti najistý, ti ne, jakože. Jako keď si pozrieš, no, představuji si nějaký crazy scenario, kdyby ten Doom mohl být na 4, ale to je asi bullshit, no. Zase tak. Na druhou stranu, jakoby Secreti mají tu Enigmu, která jakože tam těž bude v tom midligem, jakoby backovat do toho lesa, budu tam možno hrát jako pasivnější Secreti, protože budu mať jakoby čo, Enigmu a budu mať toho Voida, který prostě bude chcet prostě na začátku farmiť. A teoreticky by tým pádom ako to mohli kantrovať aspoň trošku tým, že budú mať tu position for Dooma, ktorý tiež bude proste efektívne akoby získavať goldy. Na druhú stranu, tam u Infamous podľa mňa je obrovský ako teraz problém v tom, že oni síce majú tie veľké ultimátky v podobe toho Doomu a v podobe toho Ravage'u, ale mimo toho nemajú vezme žiadny disable. Majú schovanie, jo, majú akoby Demonic Purge, ktorý je tam hodený, že jo, proste aj do BKB'a. Ale inak ako Lifestealer ti dá dobré slow, ako jo, Doom ti dá proste... Proste odportíš, no. Doom, dobre, Doom bude mať možno ako nejakú tú blinku s hoofstopom. Kentaurem, no. Ako jo, ale není tam žiadny úplne reliable stun. A oproti tomu Secreti majú Tinnyho, že ho, čo tam bude rozjíždeť, majú tam toho Witch Doctora ako follow-up a nakoniec tam budú mať ešte aj Abaddona dané. Takže Kapadon na... Oh shit. Takže Tinny mid to bude, Void Carry, Enigma takže to fakt vypadá, že 4, Kapadon 3 a pětkový Witch Doctor asi. No. Zai by měl, Zai bude Kapadon. To je zajímavý. Jako, Zai Abaddonovka, no, to bude no, asi teda, no. No. Ne, tak jako, co jako chceš dělat se čtyřkovým Kapadonem? Tiny proti no, Tideovi není příjemný matchup, ne úplně. Kdyby to tak bylo. Jako Witch Doctora hraje určitě Pupek, si myslím. Jo, to je, asi to je myslím, jeho že Papi bude hraje určitě Witch Doctora. Za mě asi těž, jako souhlasím s Danom, že to bude Abaddon na ovke. A hlavně Abaddon je mega dobrý pick proti tomu Doomovi a aj proti tomu Tideovi. Ty prostě nemůžeš popnout to velké účko, čo tam ty máš, absolutně na to Abaddona, mu to je úplně jedno, že prostě dostane jedno od druhého, víš co, jako... Jo, smačné, pokud je... a Dooma na něho nechceš dávat nikdy. No a Dooma na něho nechceš dávat takisto, prostě, takže tam jako je to podle mě dobrý pick. A ďalšia vec je, že tam samozrejme môže proste udržať pri živote jedného z tých svojich kórov a nakoniec tam prichádza Storm pre Infamous. To je konečne aspoň nejaký ten reliable stun, ale ten Storm ten bude mať mega ťažkú hru, ale mega ťažkú. Je tam Black Hole, je tam Chrono, je tam Tiny, ktorý ho vypne, je tam Kask a je tam takisto ešte ten Abaddon, ktorý ho úplne nesere, ale je to samozrejme target, ktorý ten Storm zase nemôže skákať. No, on no. Nemôže skočiť Abaddona proste, to je... To je presne ono, jak díkaš. On musí skočiť Witch Doctora, nebo budú skákať na Xe samozrejme, budú sa snažiť, ale když za ním bude stať niekde Kapadon, dostane proste shieldek, heal. Nemyslím si, že to je dobrá Storm hra moc, no. No, ako je to... Jako nemá... Je to dobrý draft s tým no, Nikesom, ale... dobrý game plan. Myslím ale... si, že musí stompnout tak za 25 minut, že to prostě nalítá a ten storm bude out of control, bude tam lítat, ale jinak. Jo no, jako na tu Enigmu je to OK furt, ale přesně jako jsme hovorili, že oni nemůžu skočit Abaddona, absolutně.
a keď skočí někoho jiného a bude ten Abaddon dobře pozičený na tom, tak úplně easy může zachránit ten target, prostě zruší mu ten nějak ten stun pomozov a po těch shieldu hodí mu tam nějaký ten healeček navyše a do toho potom, keď se rozběhne ten fight od Infame, že tam naskočí na někoho, tak to je úplně easy setup na to, aby tam přišla buď Black Hole, nebo alebo Chrono, alebo tam prostě může skočit ten Tiny. Takže ty kásky budou annoying. Za mě jednoznačně Secreti tuto druhou hru mají podle mě lepší draft, i když Infamous mají jako velmi silný mid-game draft, ale proti tomu, co tam Secreti dali, si myslím, že jich Papi celku outsmartol. Takže za mě predikt určitě pro tým Secret. Já bych taky souhlasil se Secretama. Tak si myslím, že to mají lepší. Vím, že ten Nike se do té Enigmy hraje strašně těžko, co jsem hrával Nike se na publiku, takže mega pěkný pick. Papi 2-0. Za mě taky tým Secret all the way. Ani? Budeš ještě tvrdohlava šírovat tvrdohlavu, jako hovorí Dan pre... Tentokrát jsem za Tajda. Jo, takže jdeš pre Infamous. Jeden hlas pre Infamous, teda 3-1 celkovo. No a my predáváme teda momentálně slovo komentátorom, kteří jsou podle mě viac než ready na tu druhou hru tohoto loser bracketu. Vemte si to, kluci. Yes. Berem si to. Já jsem si tady skrotil vlasy o sluchátka. To byla... Vole. Byla jediná má možnost, protože mě ty vlasy docela dost cerou a asi bych nemohl být žena, nebo minimálně muž s tak dlouhýma vlasama. Zdraví Megoun na mimochodem. Mohl by mi dát možná pár tipů, jak toho skrotit. Shoutout to Megoun. Shoutout to Megoun. Best invoker ever. Kapa. Každopádně, co si myslíš o této hře? Komu ty fandíš? Kdo si myslíš, že vyhraje? Ale já věřím Secretům. Já věřím Secretům, líbí se mi jejich line-up mnohem víc. Myslím si, že Storm bude mít těžké genkování do čehokoliv. Nemáte úplně jednoduché targety na těch sidelinkách a z toho bydlu si myslím, že se mu půjde strašně těžko něco genkovat. Nemá ani úplně ideální setupy na to, aby něco genknul. Takže takoby úplně nevěřím Infamous, ale tele jo, Doomage se dlouho neobjevil. Může hrát samozřejmě svou roli. Určitě, já se hrozně těším na ty teamfighty, ty budou určitě zajímavý v téhle hře. Na topu už vidíme Zai, tam popložení 3 hrdinů, dostává dokonce velkou damage, má tam ten Aphotic Shield, takže by tohle asi měl přežít. Stinger dokonce začal s Gashem, takže mají jak slovnout Zai. No, Chryslak si dokonce vzali ten Vortex, jenom aby ho mohli stáhnout a tohle by měl být pravděpodobně kill na Zaiovi, jestli tam nepovede nějaký deny nebo něco, tak on je stejně rychlej jako ten... Stinger má ještě ten gash, tak jo, tak je to dobrý, tak je to v pořádku. Je to FBčko pro Infamous. Navíc pro toho Tajda. To rozhodně pomůže tomu matchupu proti Stormovi? Jo, ten Storm zůstal nahoře a na mid šel Hector. Zajímavé. Na Lifestealerovi. Zajímavý. Ale jo, já si myslím, že tohle je docela rozumné rozhodnutí. Ten Lifestealer by měl mít o kousek snažší život, si myslím, než Storm Spirit. Na tom topu by si ten Storm měl v pohodě taky zafarmit. No a nakonec to vypadá, že Tide ani na té lince nebude, takže Storm by měl mít i solo XP. Ale samozřejmě je tam Yabzor s tou Enigmou, takže mu bude krásný ranged creepy nejspíš. Což pro něj může být dost nepříjemný pro Storma. Já jsem spíš zvědavý na tu spodní linku, protože Nisha... Dobře, už tam není sám, už tam přichází Papi, ten dokonce hází kásku, takže by tam chtěl něco připravit pro Nishu, ale ten nejví zájem. Více mi to je jenom haras a že Schofield teda na tom Shadow Demonovi dostal docela dost na řezánu. Takhle na začátek. No na topu teda samozřejmě jsme o tom nemluvili, ale kluci měli pravdu, je to teda trojkovej Abaddon. No, Zajc to rozjíždí, na tom si dokonce vzali tu pasivku na druhém levelu, dává si na sebe štítek, uvidíme, jestli mu to bude stačit nebo ne, dává si na sebe teď konečně salvu, že se pohýluje, stejně jako ten Storm, ale koukejme na spodek, protože Nisha tady rozjíždí Schofielda, na tom Shadow Demonovi ten pešík, ojejejejej, Papi nakonec sebral kill. 12%, no. 12%. No, Stinker dostává dost damage od Eidolonu. Má už jenom jedno tango, takže je možný, že si buď to bude muset něco poslat, nebo spíš půjde zpátky, ale má 600 goldů. On dal vlastně ten first blood, takže to vysvětluje těch 600 goldů. No, Nisha, jak si říkal, na tom spodku je sám, Papi se mu snaží samozřejmě půlovat. No, ale pro Nishu tohle není úplně špatný matchup, on se dokáže vlastně vyhilovat. Shadow Poison, co na ně padne, když je prosuntej, tak dokáže zpátky skočit Time Walkem. Jediné, co tam může otravovat, je samozřejmě Infernal Blade od Duma.
Ale víš co, to je furt třeba věc, která Vojdovi strašně vadí. Hmm. Protože, víš co, Infernal Blade je damage over time. Na topu. Není to úplně nuke, na topu uvidíme, co z toho nakonec zejde, Stinger mu tam přichází s tím Tidem a záje by možná dokonce mohli zahrát. Ne, on se jde na jiné, hezky zahráno. Teoreticky to mohl teď zkusit popnout toho Storma, tam je asi menší range na tom Mist Coilu, ale 120 damage. Storm měl asi 75, možná by ho to i zabilo, ale on asi nebyl, možná by se dostal do range včas, těžko říct. Každopádně hezký deny od něj. To je samozřejmě síla toho Abadona, on tohle to může dělat vlastně do nekonečna. Samozřejmě, když má pokud má teda TP. No a Zai na tom topu pořád se snaží do toho Storma jít, ale tohle už by mu nemuselo tentokrát být. Možná se bude muset zase denynout. On čeká na ten Aphotic Shield, chtěl by si ho nahodit. No ale tohle je pro Zai hrozně špatný, má 80 HPček, musí jít po ten nemi věž. Nebo respektive někde se prožrat. Skiju, uvidíme, jestli mu to vyjde, takže se za chvíli dostane pryč z toho lesa. Zase prožere k Willimbladeu. A zpět ten štíru si dokonce byl schopný dát další. Ale by možná i mohl přežít, tím, že za ním nešel i ten Storm Spirit a nechává to výhradně na tom Tidovi, tak... No, už tam jde. Jo, teď se Stinger snaží hezky blokovat. To nevidíme rychle na té kameře, ale už to tam máme. Už to tam máme, záje teda znovu uložení. Chryslak tam opravdu přichází, že se on chce tenhle kill. Zase spousta damage šla do toho štítku, ale přesto budou schopni dát nakonec. Další kill, je to pro Storma, tím spíš lépe pro ně. No, Storm samozřejmě za to ztratil hodně HPček i money, ale je to pro něj kill. Respektive je to teda kill pro Tida, ale XP pro Storma, teď Yabzor. Má k dispozici Malefis, ale už nemá idlony, takže se nebude snažit zabít. V tenhle moment by to byl Storma. Spíš pro něj waste money, tam asi neměl úplně šanci. Storma zabít a jedničkový Maledic v tenhle moment nedá takovou damage, aby to pro něj bylo zajímavý. Jsiš Malefis. Maledic je... Jo, omlouvám se, ano, Malefis jasný. Maledic, Malefis. My bad. Takže Storm zatím na té lince sice jenom 12 lásitů. Ale je level 4 a podařilo se mu zaje vlastně dvakrát, celkově už třikrát vlastně zabít. Respektive pro něj je akorát blbý, že nedostal ty killy. On by potřeboval ty goldy z těch killů díky tomu, že nemá tolik lásitů. Ale samozřejmě... Je tam bitva o runy, uvidíme, kdo nakonec bude šťastnější, jestli Papi nebo Schofield, se tady rozdává 1v1. No, ale tohle není pro Papiho vůbec dobrý, on má 3 staky na sobě, kdyby dostal ještě... No, pro Schofield, on zase na sobě měl Maledic celou dobu, ale... On nemá dvojkový Shadow Poison na ten Shadow Demon, kdyby to byl dvojkový Shadow Poison, tak si myslím, že Papiho je schopný zabít. No, na topu, Tidus v problémech, mrtev. Nakonec si to sebral Yabzor. Midone, na tom Tinim zarotoval a zase se vrací zpátky na mid. Překvapivě, ten Lifestealer se nemá úplně špatně na tom midu, i když to byl právě záměr Infamous, poslat tam toho Lifestealera proti týmu. Je sice půlku levelu za midvanem, ale nalází ty jsou na tom víceméně stejně, 11 denájů nastane Tinyho samozřejmě. Tohle je docela velký push, jo, strany Secret, věž už je za polovinou HPček. Nemyslím si, že tohle je situace, kterou by ten Storm chtěl. No, ale Storm by chtěl toho Zai, ale Zai má samozřejmě k dispozici styku, už má zase další Aphotic Shield. I když teď nemá ani HPčka, ani manu. Tam možná nějaké obložení, Zai, tady si nemyslím, že bude vůbec schopný přežít, divi na to, tam hned, jak ten Tide, tak je tam dokonce, dokonce se mu nepovedl ten, ta koila. A Yabzor by si taky měl dávat pozor, je tam dokonce to zavření a Schofield to zkouší je Stingerem, tohle by možná mohli zvládnout. Dobré TPčko pryč, hezky. Dobré rozhodnutí od Yabzora, on nebyla žádná šance na to zastavit to TPčko, ale koukej na spodek, protože Whisper má na sebe Maledic a přichází tam ten Bešík. No jo. Proti Bešíku prostě nemáš co dělat. A už to byla 20% šance, že? A hlavně ty Voidovy Bešíky jsou strašně demoralizující, protože tak jak má tak významnou jako velkou animaci, kterou fakt pokaždé vidíš, tak to tě prostě sere něco takovýho. To je příšerné, odporné, hnusné, nechutné a tak. Storm s Tidem teď ještě vyfarmí tenhle jeden kemp a hodí si Shrine'u. Storm už má skoro 6. Ten Tide je na tom samozřejmě díky tomu, že tolik roamoval o trošku hůř. Ale určitě ho potěšily ty 3 killy, který dostal. Yabzor na spodku. Teda midman na spodku 7. Zatím pouze Bazil, ale... Zai na to už dokonce skipuje Cleavy, vyzkouší na Storma, ten má mimochodem 6. Je to jeden z těch velkých milníků pro Storm Spirita.
No hlavně v tomhle draftu. Tam prostor má je samozřejmě jsou nepříjemný tohle z toho matcha po hlavně dvě věci. Za prvý teda Chrona od Voida. Musí být prostě rychlej, nesmí mít špatný positioning a za druhý samozřejmě Black Hole od Enigmy. Ani proti jednomu z nich nic neudělá, jakmile chytnou, tak je prostě dead. To je možná, proč se panel přiklonil i na stranu Secret, že prostě tohle jsou dva spely, který, se kterýma Stone vůbec nic neudělá a je hrozně těžký se jim vyhnout obyma nějakým teamfightu. Musí hrát hrozně pasivně a to za Storma úplně nechceš. Mimochodem, tohle je velmi oblíbený build Cechyho s Cirkou. Tohle je Tiny na čtyřkový Trigrap. Jo. Nešel mi ho rozřídit aspoň přes chodnou sféru, vyspra, zase je tam několik bešíků do toho Maledictu, to by ho mělo nejspíš hodně bolet, je tam dobré zadření od Schofielda, nevím jestli to toho Doomovi nakonec úplně pomůže, další beší. Naštěstí Maledict skončil, takže Whisper už na sebe žádnou další damage dostávat nebude a Secreti nemají jak dál chaseovat, takže Whisper se z toho nakonec přece jenom dostane. No tam ho zachránil ten Shadow Demon teď určitě. Schofield. Si dávají Shrine, takže se Infamous budou, můžou vrátit zpátky. Nebudou ohroženi chronosférou, takže by potenciálně mohli vyzkoušet i nějaký play proti Voidovi. Doom mají ready. A přes Shadow Demona, kdyby něco nastakovali, jak by to nemuselo dopadnout úplně mizerně. Problém pro Infamous Soud je to, že vlastně ztratili už dvě věže, ty jedničkový, a teď by samozřejmě Secreti chtěli vzít i tu midovou. Nejšel jsem cítil ohrožení na spodu a přeportil přece jenom na top. Asi cítil právě nátlak toho důmu. Nerad by to dostal na hlavu a chcípnul, už teď tak dobře farmí. Mimochodem zase je to ta Midaska. A nechválně známá Midaska. A zase z první postaví Gloves of Haste. Dost často vidíme, že se prvně koupí recept. Tak. Až pak se koupí ty glovesy, ale samozřejmě na Voida je to trošku jiný příběh, tam ten tak spíce se může hodit. Přesně díky tomu timelocku. Absolutně, přesně tak. A jak Secreti se berou teda ta jedničkou věž na midlu. Nevím jestli Infamous mají úplně nějakou extra šanci to nějak bránit. Storm dodělal teda 7. level, ale nemá ani Threadu, nemá ani Kaju. Ten začátek je dost pomalý a dlouhou dobu nebude schopný se dost dobře zapojit do těch fightů. No možná teď, protože to zkouší proti tomu Doktorovi, ale měl by si tam pozor, protože Midvana má za zadkem. Teď to dokonce dostal na sebe Maledic a kombičko od Midvana, jenom že ten nemá. Nemá prakticky žádné pointy ve svém newku, jenom ten pitomý trigrap a na zabití Storma to stačit prostě nebude. No tohle je build, který se na tým hodně často používal dřív, předtím než byl vlastně přidaný ten nagáč, než se začala hrát třeba hodně enchantresska a tak. S enchou, s příchodem enchi se hodně začal maxovat ten avalanche toss, protože přece jenom ten tree throw proti enchi. Ne, tam byl zase rozřídí to Midvana na midlu, teda Krizlaka na midlu a povede se jim to. Papi nakonec se teda sebral Maledictem, ale furt velmi cenný kill na Stormovi, protože sice třeba netrefili tolik timing šestky, ale rozhodně trefují timingy těch dalších itemů. No určitě. Zatím se mi líbí, jak to Secreti hrajou to agresivně a vždycky, když dostanou nějaký jako jedle kill, tak se snaží využít ten čas. Což vidíme i teď, že chtějí na to mi dopušovat, i když tam je samozřejmě ten Lifestealer. No dokonce Black Hole, oni to by na to vyhodili a Departa, nice. Tak tohle je absolutní hit. Easy, tohle je Ward, je vidět, že Yabzor neměl žádný 5-man syndrom, prostě vidí Lifestealera, který si hodí rage, tak tam popne tu Black Hole. Ale Zion je skoro trošičku v problémech, je tam obložení třech hrdinů, než tam přichází, nespíš bych chtěl dávat chronosféru, zatím úspěšně bešuje Tyra, ten se snaží utéct pryč. Nikdo mu tam asi nemá jak pomoct, vidíte Shadow Demon, ale ten se tam schovává někde ve stromech a snaží se s tama dostat pryč. Mimochodem Chryslak konečně za stromem si taky vzal nějaký kill, zabil si ten jeho, to je pro něho dost důležitý kill, uvidíme jestli bude schopný tu Enigmu, ne, podívejme se na spodek, protože tam ještě Shadow Demon v obložení. Nisha si tam nejspíš sebere ten kill a povede se mu to. Enigma teda mimochodem umřela na tom medlu, ne na Doom, nakonec jenom na Storma. Ten Doom to tam kástil, ale přerušil tu animaci, protože věděl, že to bude stačit. Dobrý dva killy pro Storma, na druhou stranu na spodu zase Nisha. Myslím, že dal taky dva killy, respektive Secreti dali dva killy na spodku. Já si myslím, že tam klidně mohli nechat tu tier 1 padnout a jít spíš pro tu tier 2 na midu. Takhle přežila s 300 HPčka, mám těžko říct. Myslím, že by pro ně bylo trošku víc worth, kdyby ta tier 2 padla. Třeba i by umřel Zai. Každopádně Secreti se rozhodli pomoct svému spoluhráči. No a Stinger
Zase na midu dostává hrozný množství damage. Další Deathwarda, tohle je Death Stinger. To nevím, uvidíme, jestli z toho něco budou schopni dostat. Dobré, zachránil odabrano na toho Vyždoktora, takže iniciace od Storma přišla v ní več. No, přistá, ještě rychlou sféru, daj na toho Storma! Tak, teď ještě nějaká damage, Schofield se to snaží trošičku zastavit, jenom že Storm nemá úplně moc many, takže vůbec nevím, jestli bude schopný stavit nějak utéct. Dostává bešíky, teď už přišel veškerou manu, je tam hozený strom od toho Tinyho a Avalanche to tam dodělá. Dokonce ještě hození zpátky toho Dooma, oni se teda berou velký kus koláče, ale myslím si, že budou schopni ho spapat, protože ten Doom je tam osamocen, není tam ready disruption od Shadow Demona a nebudou moc ho jakkoliv zachránit. Hezký kill na toho Storma. Skočil docela dost agresivně, najednou zjistil, že má 300 many, jak se snažil dostat pryč. A vlastně použil skoro všechnu svoji manu na to, aby orboloval pryč, přesně tak. A nakonec ho tam chytil ten boj do toho chrona. Bylo pro Niche docela jednoduchý chrono, protože věděl, že ten Storm prostě manu nemá. No jako víc jak polovinu many na tom topu spotřeboval naskok na toho Vyždoktora, těsně ho nezabil. Naštěstí tam byl Zajs a víš, doktorem byl mu schopný dát ten štítek a přesto už se Storm nemůže. Jo, tady vidíme tu sílu toho trojku a Abarona, že prostě Storm chce chodit pro tyhle ty easy killy na ty supporty, ale Abaron nedokáže úplně v pohodě takhle zachránit, nakonec to ještě otočí ten fight. Hodně dobrý pick od secretu ten Abaron, zatím dělá hrozně moc Zaj. I přesto, že čtyřikrát umřel, tak prostě to nic moc neznalo jméno, ale bylo to v laning fázi. Ne, taková ta skvělá failsafe pojistka vůči tomu, jak Stormovi, ostatně i vůči Doomovi, tyjo. Protože my jsme třeba nezmínili to, jak silné štítky jsou vůbec proti Doomu. To ne, zase tak jenom, že no, Stinger na sporu vypadá trošičku v problémech. Dostal na své Maledictu kůlku Devardy a tohle by měl být kill, takže jenom čekaj. Zaplave si. Už čeká jenom na to, až tam tikne Maledictos a zabije ho. Papi Unstoppable dokonce. No. Zbývá poslední tier dvojka týmu Infamous na spodku. Vypadá to, že Midvan si pro ní bude chtít dojít. Ten má k dispozici tu díku samozřejmě. Vlastně moc nemluvili o itemech v této hře. Niša samozřejmě má tu Midasku. Za chviličku bude mít malé Storm a chce jít rovnou Mjolnir. Chce tam teda tak spít. Tak jako dává to smysl, jo, protože kdyby někdo moc chtěl, tak ti dá dům. BK bude ti k ničemu, takže je lepší tady jet asi spíš ten greedy build, počkat si třeba na Ravage nebo hold přežít Ravage, ale jinak jako ho nemá co velit, jakoby zastunovat, zabít. Jediný je ten Doom a kvůli tomu Lincoln je třeba úplně chceš, no. Ne v takovéhle pozici teda. Jabzor má 150 goldů do Greavesek, takže další save pro tým a další možnost vlastně jak jít pushovat a mít nějaký sustain. Nikes teď na tom topu. Infestnu Siege Creepa, trošku zpomalil ten push secretu. Tady je Smoke, chtějí jít s Doomem a Ravagee. Zabít a něco, to něco by měl být pravděpodobně Yabzor, který je osamocený na topu. To je asi dead, i když teď se snaží schovat, jestli nám nemá samozřejmě k dispozici díku, ale uvidíme, jestli mu přijde nějak tým, no ale tohle je mrtvá enigma, nebo není? Dává Black Hole, on to se snaží otáčet, ale jeho tým asi zatím nepřichází, Nisha přichází, dívej na to! Dává nádherné chronosféru na 3, vypadá to, že by se měli zabít toho Shadow Dima, to se jim opravdu daří. Druhý v pořadí je Tidehunter, vyhazuje ještě Ravage. A uvidíme, jestli z tohohle budou schopni ještě Infamous něco udělat. Yabzor mimochodem stále žije, oni nebyli schopni zabít Yabzora. Teď Papi tam kásí další Devardu na Hectora, ten si konečně dává ten Rage, aby nedostával zbytečně moc damage a hlavně kontrolu toho Tonyho. Tidehunter umírá, teda nakonec někde. Ale tohle se teda hodně vymklo, Infamous. Jediný kill, co vlastně získali a přitom nezískali je Zai, protože ten si zase denyl samozřejmě. No, jak jinak. Jak je klasika. Nevím no, myslím, že to mohli tam najiniciovat na toho Yabzora trošičku líp. Klidně mohli možná hodit Ravage nebo nějaký takový spell. Protože takhle vlastně přišli jenom pod něj a Yabzor si v pohodě hodil Black Hole, tam bylo i trošku zaváhání od toho Shadow Demona, který se nejdřív otočil zpátky. Pak zase čelem k Yabzorovi, aby mu dal ten disruption. No ale ale tohle Black Hole trval docela dlouho a dorazil celý secret, hezká chrono potom a follow up damage tam byla aspoň na pár hrdinů, takže asi teď secreti můžou klidu dojít pro Roshana, protože všechny cooldowny Infamous, kromě teda Doomu, jsou pryč. Hlavně tohle byla nádherná ukázka toho teamplaye a sehranosti týmu secret, prostě midvan
Jabzor dal tu black hole a očividně všichni na to hned reagovali, začali tam chodit ty porty a byli schopni to přesto otočit, jo, protože většinou, když tohle uděláš na pubu, tak to skončí jako na Gorbou. No a Gorbou tady bude končit pravděpodobně ten Doom, protože na sebe dostal Maledik a teď ještě pár pešíků. Sice je to Doom na Voida, ale asi to nebude tak zásadní problém, s tom se snaží tam zabít Jabzora, to se mu nakonec daří hezky. To je docela solidní začátek a dívej na to, oni jdou dál, oni by možná mohli dokonce zabít Nishu, povede se jim to, povede se jim to. Dobrá Devarda, která zabije jak Storm Spirita, tak pravděpodobně i Tidehuntera. Je to opravdu tak, Mid 20 snaží pronásledovat Schofielda, to by se mu nespíš měl povedz ještě trošku HPček mu tam zbývá, Mid 2 ale musel otočit takhle cooldowny, nakonec zájem bude ten, kdo si sebere tenhle kill. Secreti nevím, jestli teď jsou úplně v pozici, že by šli dál na toho Roshana, možná spíš budou někde něco splitovat, aby udělali pár creepů. Pro Secret je samozřejmě škoda, že tam Nisha umřel, tam Doom vlastně během, než umřel, tak hodil na něj ten Doom. Samozřejmě Zajsa tam snažil saveovat, ale ten Storm tak trošku se suicidnul za to, aby zabil Nishu, což možná úplně nebylo špatný rozhodnutí, protože Nisha by jinak určitě toho Roshana dodělal, ale ten Roshan je na 2000 HPčka. No a Midvan iniciuje, chtěl by zabít toho Tida ještě než vyhodí Revič, a tím se mu to docela daří, jenomže nebyl schopný úplně dodělat. Je tam chronosféra vzadu na toho Storma. Na toho Storma, to se mu nakonec nepodařilo úplně zabít, protože ho tam zachránil z Shadow Demon. Storm má konečně dost many na to, aby se tam mohl nějak rozladit po tom fightu, že nemá úplně do koho iniciovat. Secreti jsou teď trošičku v defenzivní pozici, Jabzor se tam točí, rád by hodil nějakou black hole, ještě nemá cooldown, Whisper je tam teď v obložení na tom Doomovi, ten nakonec pravděpodobně umře. Ne, ještě stále přežívá, je tam spousta buybacků, jak ten je, tak dokonce víš, doktor na straně Secret. Papi dává takovou spíš defenzivní devardu, běž pryč lifestealere, nezabíjí mě. Schofield teď na tom Shadow Demonovi bude pravděpodobně tou obětí, kterou si Secreti alespoň vemou za celý tenhle fight. Pokusí se jít na Roshana, nevím, jestli to není možná až moc bolzy nápad. Myslím, že ne, myslím, že je to dobrý nápad, protože Infamous nemají vůbec cooldowny, nemají Revič, nemají Doom. Jim se otočila Black Hole, takže do tohle asi Infamous nebudou chtít skákat. Okay. Dobře, něco se stalo, Stinger tady má za sebou Midvana, ten si ho tam koučuje a nakonec si veme i ten last hit na něm, dostává 198 goldů. Co? Co? Kabel, hlubnu. Každopádně teda Hector má rádlo samozřejmě, ale jak jsme viděli v tom minulém fightu, oni byli schopni tam zabít několik hrdinů, vlastně umřel tam Midvan, jo, tenky Tiny umřel vlastně na toho samotného Hectora, dalo by se říct. Kdy on tam na něj dal ty open woody a doběhnul ho z Ragey. A i takový tenky hero jako Midvan, tohle to nemohli vydržet. A akorát ty cooldowny Infamous je potom stály samozřejmě toho Roshana. Ta Ravič tam padla tak nějak víceméně do prázdna. Byl tam dobrý disruption samozřejmě na záchranu toho Storma, kdy ho tam Nisha pěkně chytnul od tý chrono. No ale je to znovu Roshan pro Secreti. No a Secreti by mohli pomaličku zase jít ten high ground. Nisha, vypadá to, že chtěl dofarmit ten Mjolnir. Taky už má recept kurýrovi. No a myslím, že Secreti budou chtít jít teď ten high ground. I když samozřejmě Infamous za chviličku doběhnou cooldowny na tý Davidži. Budou mít všechno k dispozici, takže je to pro ně trošičku nebezpečný. Uvidíme, co dokáže Jabzor vymyslet na tý Enigmě. Tady rozjetí na záje, nevím, jestli to bude ideální, tak do kterého by chtěli jít, Nisha je tam mezi tím vzadu, rozjíždí si toho Tidehuntera, toho by měli zabít velmi rychle, nice. Dobrá chronosféra, dokonce si tam pochystali další kill na tom Shadow Demonovi, který by tam mohl něco zachránit, zatím zachraňuje akorát sebe, ale ne na příliš dlouho, je tam lázit od Papiho a bude Midvan nějaký chase dál, vysproje tam trošičku v hledáčku Midvana, nevím, jestli bude chtít skákat, zkouší to, dává tam Avalanche, ale nebude mít follow-up, nebude mít follow-up. Takže Secreti se trošičku uklidňují, nejspíš půjdou na high ground, zatím se takhle tváří. Měli by si dát pozor, protože Tidehunter bude mít znovu připravenou Revič, jakmile se narodí. To je právě teď, mají dokonce i Ready Doom, takže není to úplně ideální pozice, do které by si chtěl fightit. No já si myslím, že Midvan, jak teď vlastně chaseoval toho Doom a dát ten stun, tak Hector se ho snažil vyhnat za pomocí Rage. Teoreticky myslím si, že kdyby ten Midvan hodil právě toho lifestyla mezi svůj tým, tak Infamous se tam nemůže v žádném případě dostat a ten Rage by vypršel mezi tím a Hector by umřel, ale je to všechno spekulace. No, teď dole by mohl být Nisha trošičku v problémech a zároveň taky Papi. No já nevím, jestli to nebude problém nakonec možná ten stun, protože Papi neodportí. Už jsem myslel, že odportí a že by to možná otáčel přes Nishu, ale
Nakonec nic tedy. Možná pro Storma trošku škoda, že si ten kill vzal Lifestealer, že z toho nebude mít ty goldy, nicméně v tenhle moment asi pro ně je důležitý každý kill, ať je to na jakémkoliv hrdinovi. Jo, dobře, prohrávají v úzovkách jenom o 4000 goldů, ale ta hra tomu úplně neodpovídá. Secreti jsou teď a v absolutní kontrole hry. Ty teamfighty jdou víceméně v jejich prospěch, takže nechceš úplně to jakoby riskovat. Nisha se tam hodně teď snaží kontrolovat za pomocí chrono toho Storma, což samozřejmě Storm je trošičku, ale má 9300 net worth. Není na tom úplně nejlíp. Na druhou stranu myslím si, že by taky mohli pomaličku po Leoučku se snažit zabíjet toho Lifestealera, protože ten je po nějakých 1600 net worth před Nishou, který samozřejmě s tím Mjolnirem farmí dost rychle. No, ale Nyx dostavil Halberdu. To je určitě dobrý item. Halberda bude hodně cool. Vojt zatím ani neplánuje BKbo. Zatím tam má nekliklý difuzál, takže ta Halberda ho bude strašně bolet. No hlavně pokud by tam padla Halberda, tak on jí stejně tím BKbčkem vlastně neschodí, že jo? Leda by dal BKbo před přesně Halberdu. Přesně tak. To je jediná možnost samozřejmě. No teď Nisha tam vidí tak nějak pochybně chodit Ancient Golema. Asi mu dochází úplně jasně. Velký souboj zatím ve prospěch teda Nishi. Nechtěl to úplně riskovat, takže radši odskakuje pryč. Yabzor je připraven s nějakou Black Hole, nemá teda dagger, ale o, je hodně důležitý krát tomu Shadow Demonovi, ten by byl schopný zachránit třeba toho Duma. To určitě nezachrání, takhle chronosféra je taková trošku spekulativní, hlavně ta Devarda je zaseklá v chronosféře, to nebylo úplně ideální. No, co si budeme povídat, Revitch přišla prakticky v niveč, Doom na to umírá taky. Ta Revitch byla taková trochu zbytečná, no. Byl tam mírný displej od týmu Secret, Devarda přímo do chronosféry, nic moc. Papi si asi neuvědomil, že už to tak nefunguje, asi nějaký 3 roky. Myslím si, že Nisha dával chronosféru po té Devardě, to dával, nebo minimálně to dávali zaraz. Jo, bylo to fakt úplně na okraji chytnuté, no. Trošku unlucky, možná bych to spíš nazval. Skončil tady IG s Nishovi. Ale nemají na týmu Infamous Turevich. A přece jenom ten Nyx je docela silný, asi úplně nechtějí zatím high ground. V chatu nám někdo psal, že Secret teďka připomínají OG playstyle. OG by ve 22. šli high ground, ale Secret se toho trošku bojí. Asi opravně. A já si hlavně myslím, že to je tak trošku reakce na ty včerejší zápasy, protože proti týmu Minesky měli nakonec co dělat, aby vůbec postoupili. Ty zápasy nebyly úplně v jejich prospěch, měli byli rádi, že postoupili. Takže dneska to očividně berou mnohem víc zodpovědní. Storm. Dobře dodžnul, tenhle Avalanche, ještě tam přichází Toss, ale Storm bude mít stále dost many, portí společně v tom skoku dál, takže bez potíží. Zajímavá je sledovat také interakce Tinyho a Tidea, kdy vlastně Tiny, když hodí Avalanche, tak Tide se vlastně snaží vykást několikrát to účko. Ale ten cast time není dostatečně rychle, ale na midu znovu, Whisper v problémech, znovu dostává ten Maledict, no a znovu je dead. No jak to tam přichází, ale přímo do Black Hole, tam bude odsled, ale, dobrý disruption od Shadow Demona, se mu povedlo, zaplatí za to životem, protože si ho tam najde Nisha. Za toho Lifestealera asi war. Na druhou stranu škoda, že právě Stinger tak trochu popnul zbytečně tu Revitch předtím v tom fightu na midu. Kdyby ji teď měli, tak ten fight můžou i nějak otočit, i když samozřejmě byl mrtvý ten Doom. Hodně papy fokusuje toho Dooma přes ten Maledict. A zatím se jim to vyplácí. Tak Secret jdou konečně na high ground, tentokrát midlem. Uvidíme, co Storm dokáže udělat s tou Orchidou, kterou už nějakou chviličku má. Je tam ten disarm, ale Nisha si s tou ní zadělá, prostě jenom odskočil pryč, stejně nebyl úplně ideální pozici. Za chvíli se tam budou moc vrátit zpátky a zkusit něco vyfajtit. Oni mají chronosféru připravenou. Si myslím, že pro ně je to nutné minimum, které by potřebovali na to, aby vyfajtili Infamous. No, tomu Voidovi, respektive Nishovi, přišel teď BKBčko, 10-vteřinový. Určitě dobrá věc pro něj, na druhou stranu asi by potřeboval i to MKBO, který má na quick buy, protože přece jenom Lifestealer má rádlo, takže je tam 17% šance na miss, plus má ještě 25% evasion z Halberdy. Takže musí být schopný Nisha ho trefovat. Minimálně samozřejmě v tom chronu, ale takhle by byl schopný zabít ho i mimo něj.
Já si úplně neumím představit, že potom Leicester dokáže tuhle hru týmu vyhrát, jo. Viděli jsme prostě nějak šilný play od Leicestera na tomhle turnaji, kdy například, že jo, samozřejmě Artizi 1v5 dokázal vypnout celý tým, ale něco mi říká, že v týhle hře to nemůže stát, protože prostě proti němu stojí Void, který se snaží postavit to BK, MKBO. No, smoke od Secretu, vypadá to, že by mohli najít Stingra, ale ten nakonec běží dolů směrem. Ale... Ne, tak nějak tuší, nakonec ho najde midvan. No, jede Stinger, tady asi... Popne další účko? No, doufám, že ne. Tentokrát si ho pošetří. Nemá teda buyback, nicméně... Revici ponechal, za 25 vteřin bude up a bude schopný fightit se svým týmem. Secreti se nikam neženou, chtějí to vzít opatrně, tak aby náhodou nevystrali. Jsme říkali, že vzhledem k včerejším zkušenostem je to zní dost logické a spíš naopak to možná v jejich prospěch chválíme teda. Dává to i trošičku šanci Infamous se vrátit do té hry. Říkám, stále je ta výhoda je v vozovkách jenom o 4000 goldů, což není vážně zas tak zásadní. Problém je tam samozřejmě v map kontrolu, který Infamous teď nemají vlastně vůbec žádné, jo. Veškerý vardy, který si mají začal agresivní. Kronosféra, oni stejně najdou dokonce Storm Spirita na tom midlu, ještě tam přichází Tiny pomoc. Storm má teda buyback. Ale i tak, trošku zalevno se nechal vybrat. Oni se snaží Infimo samozřejmě splitpushovat, to je víceméně tak to jediné, co teď můžou dělat, no ale... Midva na midlu, to je dostal velký nuk od toho Shadow Demona, ale Soulcatcher. Nebudou to raději zkoušet dál. Ten nový Soulcatcher to je, nebo novej, relativně nový Soulcatcher, to je taky hrozná věc. No a vypadá to, že padne ta tier trojka na midu, ale přichází tam Shrizar, snaží se tu věžku zachránit. No, Hector jde vyloženě proti čtyřem lidem. A co asi mu to daří, kolik dal damage Midvanovi, tyjo. No i ty Secreti se samozřejmě bojí toho, že je up jak Doom, tak Revič. Nechtějí úplně komitnout za tu věž, i když samozřejmě rádi by jí dali 150 APček, myslím, že teď se jim to i podaří. No, Hector zase dělí na to, jak agresivně jde dopředu, on se toho prostě nebojí a vyhání Secreti ven. Tam hrozně chybí ta díka na tom Tidovi. Ten Shadow Demon ho vlastně přeskočil v networku, víceméně teď už je čtyřkou von. Kdyby tam byla teď díka na tom Tidovi, tak to je easy 5-man revič, ale těžko říct, jestli by to vůbec mohlo nějak follow upnout. Každopádně ta díka určitě jim chybí. Teď dokonce Infamous hned smoukli, mysleli si, že Secret půjdou toho Roshana, který je mimochodem up. No a tohle je asi něco, co by Infamous úplně neměli jim dát zadarmo. Pokud by někde měli fightit, tak je to asi v prostorách toho Roshana, respektive toho Rošpitu. No, Midvan za 200 bude mít tak ani. A tím nemá kryty, takže bych byl klidný. Ale je docela pozadu, když to tak vezmeš. Na to, jak vlastně Secreti shutdownuli Storma, tak má stále větší netport, jak Midvan. Tak hlavně divina Absora, no, ten Midvan jako... se víceméně střídej na té čtvrtá pozice. Tomu asi předpokládám letí Linkena. Takže vlastně... Midvan... Jabzorovi. Jabzorovi letí Linkera, takže to vlastně jediný, co mu dokáže zrušit tu houlu, tak je víceméně Tide a Shadow Demon. Teoreticky by samozřejmě mohl i Storm za pomocí Vortexu, ale to závisí na tom, jak Jabzor tu houlu samozřejmě dá. No a Enigma tam... Zatím nemá BK ball. No, on vypadá to, že ho chtěl stavět, protože ze začátku vlastně Shadow Demon mu nemůže zrušit teoreticky. By tam musela být popnutá ta Linkena nejdřív. Midvan si našel právě toho Shadow Demona, ten si ani nestíne do Disruption, prostě zdechne. Secreti si vzali další pohodlný kill někde napříč mapou. A směřují směrem do Rošpitu. To bude devatnutá Varda. Secreti mají vlastní vision už rajny nahoře, takže vidí pohyb Infamous. No a těžko říct, že Infamous tohle s tobou vůbec fightit bez toho Shadow Demona. Tady tam hodněkrát zachránil svoje teammatey. Tide jde kupředu, Revič má up, ale nevím, jestli tohle bude úplně. Tam nemají dobrý follow-up do toho. To by tam opravdu musela být díka. No, Hector se ale vytáhl. No, a nebude mi rage teď. On by si měl nápad, že Midvan už ho rozřítí přesně podle toho, dokonce na sebe dostává Maledek. Právě tu ten Vardu, Storm se tam přiřítil, rád by tam něco pozabíjel, ale úplně se mu to nedaří. Spíš naopak.
Nisha si tady našel dokonce toho Duma, že tam přeskakuje Absorb, byl tam asi to smutý Tynim pravděpodobně. A zabíjí i tu Enigmu. Ta, no. Je to Duma. Tam Hektorovi skončil Rage, Midvan na něj přesně v tu chvíli naskočil, dal mu kombo. A Hektor se chtěl zachránit, chtěl být vlastně do creepa, ale v té chvíli byl znovu kontrolovaný, zastunovaný a nedokázal teda infestnout creepa, no a s mrtvým lifestealerem samozřejmě secreti v klidu můžou pushovat, navíc je tam mrtvý Doom, mrtvý Tide. Když se podíváme na buybacky navíc, týmu Infamous má buyback jenom, Shadow Demon a právě ten Nyx. Možná čekají na toho Dooma, možná i pak buybackovali, ale vypadá to, že nechají v klidu padnout dvě strany. Ten Nyx se teďko buybackne. Tejvantor dobrá revič, ale nemá do toho úplně žádný follow-up. Hector se konečně buybacku, ale nádherná Black Hole a na tři. Tohle vymaže absolutně Tejvantra. Další, kdo bude následovat, je Storm Spirit a Lifestealer. Všichni tři mrtví. Absor se teď předvedl v nejlepším možném světle. To je tohle GG. Výborná Black Hole od Absora, krásně chytnul na krajích, všechny tři hrdiny, co tam byly. Zaje teď ještě dokonce divuje tu fontánu, chtěl by si tam zavít ideálně i toho Rumiče, protože si to dává cheese. Měli by se na to vykašlat, normálně jít pušnout buď to Truvona nebo tu třetí stranu. Každopádně to vypadá, že teda Infamous to nechtějí kolnout, ale obávám se, že tady budou muset. Je to pro ně potenciální poslední hra, že se snaží bojovat, seč můžou. 64 vteřin lifestealem, tady Storm v téhle chvíli nic moc neudělá. No, ale to je konec pro tým Infamous na International. Vypadávají v tomhle low racketu. Že tam to na Doomovi. Ani nesmě nehodí Doom. To je dokonce do Lincolna od Absora. GG. Je tak GG. Dobře zahráno od Secretu. Tahle chronosféra, jak to chytlo toho týmu natěsně na kraji, to dost dobrý. Trošku mi je líto týmu Infamous, během International opravdu předváděli výborný výkony. Bohužel z tohohle už se nedostali. Z tohohle už se nedostali, ale vykládej něco chytrého. Já tady musím nastavit ti věc, aby jsme byli schopni dát nějaký bonusový content pro stream. Rozumím. A něco chytrýho. Nebo možná můžeme přidat i slovo na panel, jestli jsou ready. Předáme slovo na panel, já tady nastavím věci, produkce mě doufám tam nějak vnímá, aby byli schopni přepnout scénu a zatím. Papa. Děkujeme za slovo, slečna Pokorná. Jsme rádi, že máme toto slovo na tom našem úžasném paneli. Konec Infamous na TI je celkem jako sad story pro SA Dotu, ale popravdě, absolutně by se nepovedal, že se dostanu až tak takto daleko a přesně. Dostali v tom loser bracketě akurát prostě celku unlucky Team Secret, kteří jsou jedni z favoritů na celé TI. Já myslím, že se absolutně, ale absolutně nemusí hambit za výkon, který předvedli. Jo, Hektorov v Red King na celém TI si zasloužil nejen ty konstantné bany od těch týmů, prostě, protože jinak by to tam prostě přišlo, ale hlavně nám kázali prostě, dajme tomu Rikyho v té předcházející hru s Empowerom, jo, a podobné piky, mali fakt jako velmi sympatické, agresivné playe, ale tuto poslední hru, jako jsme se rozprávali v tom draftě, tak vezme, tak to aj dopadlo, že jo, Dané, no. Tam nebylo úplně čo urobiť a myslím, že Papi prostě jednoznačně byl ten mastermind a trošku to jako brainol, no. Podle mě těma dvoma, teďkom? Ještě máme. Ok, jako taky si myslím. Ok. Taky si myslím, že ti Infamous se cítili, že jsou jakože fakt underdogs v té srdce, proto pikovali tady ty hrdiny, jako je Ricky na mít překvapko, Duma, taky si myslím, že se nehrál. Prostě zkusili je překvapit, asi si nevěřili ve svém, asi si na ně nevěřili prostě v normální dotě, když to tak řeknu, když měli zabanovat v Raid Kinga a tak, takže se rozhodli se raději něco zkusit, zkusili Duma, nevím, jestli se piknul Doom na TI, asi jo. Piknul se, ale jakoby na support to bylo, nebo dvakrát na ovku. Možno. Tide jako na pětku, myslím. To byl vlastně taky zkusili. To jo, to je tak. Pravda, no. To jsme jako neviděli. Ukázali, že prostě fakt jako vědě experimentovat. Spustě to zkusili, Co nám pověš tomu ty, Marko? No, je to tak, no. Přišlo mi to dost experimentální pick a nevyšlo jim to vůbec. Přišlo mi, že neměli promyšleno, jako jak chtěli vlastně v tom midgameu fungovat a Secret je prostě přehráli, byli ve všem lepší, nevím. Ten draft, ten bol úplně jasný, jako prostě už jsme to vzpomínali,
A ten Abaddon na ten last pick popravdě řešil dost problémů, jako, protože tam teoreticky by byl jako opening na toho offlanera vždycky, kterého by mohl skákat ten Storm spolu s tím Nikesom. Viacmenej to jako není veľa hrdinou, čo to môže proste prežiť, ako to proste to kombičo, keď tam nemáš nejakého defenzívneho supporta proste a oni už sami mali to, to SDčko, takže ako buď tam musíš skočiť SDčko nebo Adam, no. A oni sa zachrání navzájem a pak proste ztrací ten, to kombo ztrací význam, když proste nevypneš niekoho na začátku fightu, tak to máš úplne zbytečne a už ten fight nevyhraješ, jelikož tam skočí za 1000 many a supporti sa schovajú za pas zachrání a... No ale máme tam rozhovor, no, takže vám ho tam prepneme, užite si rozhovor. Yes. Yes. Right. Okay, let's talk about you and Infamous. The last time that we've chatted with a couple people on your team, including Absor yesterday, talking about how scary it is to face a team like Infamous, where you haven't had a chance to watch them as often and study as much as you have the other team. So what was that like for you as a captain? I've been watching Infamous games, I think, this whole tournament. And therefore, I admire the way they play and their play style and their ideas. You know, Ricky Humid, you know, with Magnus and stuff, I've... kind of saw it. I played with Chris Luck a pub game, actually, just when he did that. So I was kind of aware of it and stuff. But I do admire their ideas. I do admire how they play, and I do think they're actually a very good team. And you're known for being an expert drafter, so I want to get your insight, if you don't mind, on the ban of Wraith King. Was that a respect ban based off of a little bit of fear, only respect, or were you just trying to play it safe? It's like when things align, in a way, in draft, it's basically, I can't like give away exactly why I did it, but there's some type of heroes that they ban, which I consider that they're making Wraith King's life easier. And since they're doing that, I don't think I need to set myself into their trap. I'm like, okay, fine. If you want to remove so many heroes or whatever, do exactly the way playstyle you want to make Wraith King work, I'll just remove it. And it's like a boost because they've kind of won every game with Wraith King. Last question. I'd love to get your thoughts on just an outsider's perspective for a moment on Dota. Mm-hmm. We talked a little bit about the respect that you have from Infamous. Mm-hmm. Is it a respect in general for watching teams? Like, you've played this game for a really long time. You remember what it was like to get started, and now it's kind of cool that you can take a step back and see how other teams and other players are trying to follow along in your footsteps and those of the other veterans. It's always nice to see something fresh. Yeah, you know, whether it be the competition we're in, whether it be music or food or whatever it is, it's like I feel like this, when I watch Infamous play, I feel like it's some fresh stuff, you know, some dank fresh, you know, good Dota. Therefore, it's really, yeah, it's pleasuring to actually watch. Yeah, It really feels good to like see some things like that happen. Well, congratulations and best of luck tomorrow with Vici. Thank you. All right, back to you guys. Yeah, Puppy, I very much. Tak sme naspäť. Dane, nemôžeš sa dívať na ten mobil, ja viem, že si tam videl ten post, ako Infamous opúšťajú TI, ale... Že čekol, aký som slot, jestli som... No, kam to sú sad, ale... No, ako sad story, ale podľa mňa pre nich je to obrovský úspech. Jako, my proste, síce ako sa musíme baviť o tom, že už vypadli, ale pre nich je to dali... obrovský úspech. Top 8. Víte, kolik vyhráli? Top 8 na TI. Top 8. 900 000 dolarů. No, oni vlastne vyhrali to, čo Papi vyhral na prvom TI, ako tým, viac menej. To je pravda, no. A když to srovnáš s Virtus Pro, tak dostali se poměrně daleko, takže úspěch, dostali spoustu peněz a podívali se na TI, obecně i jenom jet na to TI. Jako z Close Quality na to 8 se vlastně umístili nejlíp, ne, z Close týmu. Ano, je to... My neskysli z Close Quality, Chaos, Infamous, Navíčka. RNG. A Keen Gaming, myslím. Ne. Keen šli je Deep A ještě nějaký šestý tým. OK, to byly bad. To mám. Jeden jsme ještě tam vynechali, něco si úplně jistý, kdo to bol. Newbie. Ještě ten Royal, nevím. Newbie. Forward Gaming. No takže jsou umístili nejlíp jako Close Quality, kdo by to jako řekl, Peru. Za mě fakt jako skvělé výkony. Ukázali prostě, že je mají na tu velkou competition, napriek tomu, že to bylo viac méně jako... Neúplne známa skvadra, ani tí hráči neboli úplne nejakí veteráni, nič podobné, no. Ani náhodou. Ale proste ukázali, že majú na to proste zahrať s tými top týmami, prekvapili aj predtým, proste teraz už sa ako v tom top 8, tak už to tie týmy tak neskutočne nadúpané, to, že... Ako další tým vypadne EG nebo Liquid, ako víš no, co to je. A Infamous som netka za nema, takže mega úspiech pro Peru.
A pro ten region hlavně je pěkný, že ten support se vyplatil pro ten SA. Jakože většinou tam postupovali ty EUs taky, jako jeli do toho SA pro ten slot. A ten to Valve se rozhodlo to podporovat, ten SA region nebo všechny ty regiony, dali jim ten slot. Tak jo. Je hodně pěkný, že na tom TI zrovna je ten SA tým, jakože to je fakt Peru, že to není Infamous, jsou tam tři Evropani, nebo Pain Gaming, nebo nějaký Chobol, no a prostě, je to pěkný, no, že to vyšlo, to Peru. Celkovo aj to podle mě zavrelo hubu všetkým nějakým tým hejtrom, to SA Dot. Protože ti někdo tam pově, no, proč mají SA Dota, proč mají slot na TI, oproti tomu by tam mohl být nějaký lepší evropský tým, EU Kvalda je hrozně nadupaná a také to všetky možné vety a potom chaos končí posledný a přitom přijdu SA Dota. Jo, přijde SA Dota, přijde tam Infamous. Takových tier jedna týmu opravdu v Evropě zbylo. Jako, no jenom Alliance, jako chaos, nejsou tier 1. Ta Closed Qualda sama o sobě, končí to Alliance, tier 1. Jako tam nebyl top favorit. Právě, že tam nebylo lidi, že prostě mi pověděl, že by chceli viac slotov pre EU, alebo pre CIS, alebo pre Čínu, alebo pre něčo podobného. A jako tam ukázali Infamous prostě jednoznačně, že to zaslouží. Top 8 je za mě jako poklona jak svině, prostě fakt jako rešpekt jednoznačně voči tým hráčom, jo, hlavně si vybudovali nějaké to svoje jméno aj sami pre seba, prostě kde už jako budeme s nimi muset v budoucnosti podle mě počítat, možno jako aj v nějakých těch jiných týmoch, jako je možné, že zostanou jako samozřejmě zostává, ale je možné, že aj jednotlivci prostě budou někde možno poměšený, po TI, ten Hector, kdekoliv. Takže za mě jako velké plus, no ale tak samozřejmě musíme pochvalit i tým Secret, který jsme ještě ani nespomenuli, aby vyhráli. Kdo to vyhrál? Taky to hlavně, co jsem chtěl vzpomenout, celku jako důležitá věc. Team Secret, čo jako by se dalo preložit jako tým tajných, vyhrálo no, hlavně na tajnýho. Jako čo je jako... Look what he did there. Tým tajných neprohrává s tajným, no? No, jako nekažím ho prehráš, no. Tak to vychádza každopádně. Ale no. Každý den to je jiný hero. Včera to byla Enčka, dneska to je Tiny. Jo, no včera to byla Enčka s Tiny. Jo, ale jo. Jako, ale Enčka vyhrá. To točí jakoby okolo těch podobných hrdinů.